Jeden z nejlepších těch ročníků, to bylo družstvo z Běhotovic Laščar s výsledným časem 12.43. Já bych řekl, že spousta z nás, těm dospělým, by měla problém za tu dobu udělat jeden ten úřel, na to špět, že? Takže samozřejmě vítězové dostávají medaile. Všichni, co se umístili na prvním až třetím místě, taky dostávají od našeho spolupořadatele Masregionu Hana krásnou hadici, která se určitě bude hodit na pořádný tok. No a pak ještě spoustu dalších cen. Musíte to pak pořádně proškouvat, co v té kabelě. Takže, styk odchod. Takže já poprosím.